Zajímá tě zkoumat, jak funguje příroda? Baví tě starat se o zvířata? Zajímáš se o ekologii nebo zbožňuješ koně a chceš, aby se tvá záliba stala i budoucí profesí? Volbou pro další vzdělání může být Benešovská zemědělka, která patří mezi vyhlášené školy ve Středočeském kraji. Vyšší odborná a střední zemědělská škola Benešov je škola, která více jak 125 let poskytuje vzdělání v oblasti zemědělství. V současné době je to škola, která poskytuje vzdělání v maturitních oborech, tedy zakončené maturitní zkouškou, ale také v oborech tříletých, zakončených závěrečnou zkouškou. A velkou míru pozornosti věnujeme také vyšší odborné škole, kde mohou studenti studovat po skončení maturitních oborů. Vyučujeme ve čtyřech oblastech, a to je zemědělství, zahradnictví, veterinářství a přírodovědné lyceum. Jsme unikátní školou, která poskytuje vzdělání v oblasti odborné přípravy v anglickém jazyce. Konkrétně na přírodovědném lyceu je to 10 předmětů, které vyučujeme od třetího ročníku v anglickém jazyce. Baví mě to hodně, tady to studium. Vlastně v gymnáziu je pořád takový hrozně moc obecný, tak jsem chtěl jít na nějaký jako přímo zaměřený na nějaký, tak proto jsem zvolil to přírodovědní lyceum. Asi mě nejvíc baví, jako tam je mikrobiologie a laborky, hlavně chemie, ta mikrobiologie. Je to tak, že opravdu ten předmět, že od začátku hodiny do konce hodiny v angličtině, píšou se i testy v angličtině, prostě je to plnohodnotná výuka v angličtině. Obor agropodnikání má v Benešově tři různá zaměření. Je to mechanizace v zemědělství, podnikání v zemědělství a také chov koní a jezdectví. Jsem ve druhém ročníku tady na zemědělské škole, studuju obor mechanizátor. Tento obor mě velice baví, zajímá mě, protože doma máme nějaké menší hospodářství a vlastně vůči tomu to dělám, protože chci se doma něco umět opravit, strašně to baví a chtěl bych v tom jako nadále pokračovat do budoucnosti a pořádně jako rozjet se v tom se pokročit. U nás ve škole je možné se udělat řidičák na skupinu T, což je traktor, a na skupinu B, což je osobní automobil. Já studuju obor agropodnikání, podnikání zemědělství. Jsem ve čtvrtém ročníku a jelikož máme doma farmu, máme doma zvířata, pěstujeme plodiny, takže mě to baví. Velmi atraktivní v oboru agropodnikání je maturitní čtyřleté zaměření chov koní a jezdectví. Zemědělská škola v Benešově se pyšní vlastní krytou a dvěma venkovními jízdárnami. V této stáji máme 22 koní různých plemen a vlastně děti se naučí základní veterinární péči, základní péči o koně plus samozřejmě výcvik koně, který můžou vlastně zakončit zkouškou základního výcviku jezdce, což je vlastně takzvaná licence. Je to pro vlastně lajky, jako kdyby jsem složila řidičák. Jednou týdně docházíme na praktickou výuku sem na statek. A já tedy mám možnost ještě chodit do jezdeckého klubu, který je třikrát týdně, takže my jako koňáci máme možnost tady jezdit čtyřikrát týdně. Náš kolega, pan Pavel Březina, v letošním roce dosáhl, řekla bych, jedné z nejvyšších met, které žokejové a jezdci se snaží dosáhnout. Kvalifikoval se na letní olympijské hry do Tokia. A to s naší odchovanou klisnou, tedy klisnou, která je z našeho chovu, která je od počátku námi vedena, trénována. V oboru veterinářství se mohou studenti školy vzdělávat ve dvou zaměřeních. Pet specialista a veterinární technik. I zde probíhá studium čtyř odborných předmětů v anglickém jazyce. Studuju obor veterinární technik, trvá to 4 roky a ukončujeme vzdělání maturitou. Na starosti máme například krávy, prasata, koně, samý velký statkový zvířata. Učíme se s ním manipulovat, jak je zafixovat, když potřebujeme třeba vyčistit kopyta, tak jak si je chytnout, jak si je ufixovat. To samý s prasatama, s kozama, s ovcema. Studijní obor pet specialista je čtyřletý obor, zakončený maturitní zkouškou. Studenti se zde naučí velké množství veterinárních zákroků a laboratorních technik, které následně mohou ve své praxi využít. Absolventi tohoto oboru se nejčastěji uplatňují jako zaměstnanci soukromých veterinárních klinik, jako veterinární sestřičky nebo veterinární asistenti. Dále mohou pracovat v zoologických zahradách, v zookoutcích,
v útulcích pro opuštěná zvířata nebo v záchranných stanicích. Studijně nadaní žáci dále mohou pokračovat ve studiu na vysokých školách. Nejčastěji si vybírají některé ze zemědělských fakult anebo veterinární univerzitu v Brně. Co se týká oboru zahradnictví, zde jsme vytvořili teď nový obor, který se nazývá Tvorba a údržba zeleně, který v sobě zahrnuje dvě oblasti vzdělávání ze zahradnictví, a to je tvorba a údržba zahrad a údržba golfových hřišť. Rozhodla jsem se už jenom kvůli tomu, že rodiče mají chatu a vlastně sami si to tam udržujou, snaží se o to, aby to tam bylo hezčí, takže už jenom z tohohle principu, a takže mě jako baví nějak se zajímat o ty rostliny a podobně. Mají základy zahradní výroby, kde vlastně se setkávají absolutně se všemi jakoby takovými základy, ať už hnojení, půdoznalectví a tak dál. Pak mají vlastně geodézy, to znamená, že umějí pracovat i s nivelačními přístroji, se vším zaměřováním. To je takový ten základ toho, aby vůbec dokázali navrhnout záhon a jeho tvar a pak si to přímo jakoby v terénu vytýčit. Další vlastně, co tam je, tak tam jsou vlastně sadovnické předměty, to znamená nejenom jako znalost dřevin, ale znalost i samozřejmě těch historických základů těch zahrad. Další možností po maturitě je pokračovat ve výuce ve stejné budově, ale na vyšší odborné škole, a to oborem veterinární asistent s titulem diplomovaný specialista. Druhým oborem na vyšší odborné škole je pak podnikání v zemědělství. Škola s nadregionálním významem pro žáky z celé republiky, od Aše, Liberecka, Českých Budějovic až po Ostravu, nabízí svým studentům ubytování v domově mládeže přímo v areálu školy. Díky spolupráci se zahraničím mají studenti benešovské zemědělky možnost poznávat svět. Ve třetím ročníku střední školy studenty vysíláme na zahraniční praxe. Jsme jedna ze 16 škol v České republice, která získala takzvanou chartu kvality. Vet Mobility Charter se nazývá tato charta. V letošním roce jsme dostali grant ve výši 499 tisíc eur. Budeme jej řešit v rámci 4 let a nese název European Platform for Urban Greening, což vlastně znamená vytváření center excelence vzdělávání napříč Evropskou unií. Bylo zde 1300 žadatelů z 57 projekty a my jsme byli natolik úspěšní nebo dobří v přípravě tohoto projektu, že jsme právě tento grant získali a byli jsme mezi 7 úspěšnými projekty Evropské unie. Máme takovou velkou ambici na závěr tohoto projektu nejenom jak si ozelenit část budov v našem areálu, ale vytvořit nový vzdělávací program, který právě bude připravovat zahradníky 21. století.